Dané, Charlie, ne jako Sky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u nového let's play na hru Horses 5, jezdecký žampion, hehe. Tak jo, já nevím, co k tomu jako říct, ještě jsem to nehrál a asi nebo koně, když se to jmenuje koně 5. Hra mě okouzla už natolik, že hnedka to začíná tím, že jsem si chtěl, jo jasný, hnedka jsem si chtěl jakoby snížit hlasitost zvuku a ta hra je tak kouzelná, že to nenabízí. Takže jsem tady s tím zápasil takovou dobu, no a pak mi to došlo. Ale nic, vrhneme se rovnou do hry, protože tohle to bude zase trapas. Slíbil jsem, že už to nikdy nebudu hrát. Jo. Ani zhulenej, ani ožralej. Takže asi jsem teďka právě obojí, nebo nevím, co se to děje. A doufám, že ta hra funguje. No, už tam něco slyším. Taking part in the Legends Cup is every rider's dream. But the qualifying process is very tough. Only the best will get to take part. However, with Altai by my side, I've nothing to fear. I know he has what it takes for us to win. Are you ready, Altai? Are you kidding me? Let me remind you all that this race is very important for Lily, as it will enable her to qualify for the Legends Cup, a race that já už se blíží, už vyřítila, no a je to tady, už, už si to kluše dál do finále, ty vole, jak to můžu takhle rychle komentovat? Hej! To je, dělej, jeď! To se musí jet takhle kreténsky, jo. No tak tohle je fakt bomba. Ježiši. Hop. To je hrozný, jej. Nesnáším hrát něco na šipkách a tady to je přesně na šipky. Já vím, jak se zatáčí doleva. Že by to bylo šipkou doprava? Ne. Ale tamhle už vidím cíl. Hop. To tady byla zkratka, proč mě poslali zkratku? Ty vole, to je yes. No super. Lily was truly magnificent. She'll be able to take part in the Legends Cup and we'll find out tyhle, to bylo vindej, tohle zase hra, tyhle. Jak se do tohle Ubisoft mohl pustit? The last surviving wild mustangs is the challenge that Liam and his family have taken on. They've been running the Wild Mountain Reserve for a few years now, Liam working together with his mother. Skoro to náhoda. He's invited me over. While trying to increase the mustang population in a nature reserve can't be easy, it's a wonderful chance to spend time with these beautiful animals in their wild state. Now that I've some free time, I'll be able to go over there and help them. They've been overworked ever since a landslide took place on the reserve. In any case, I can't wait to observe these wild horses and perhaps become friends with them. S kamarádi. S koňma. Si neumím představit koně třeba jako nejlepšího přítele člověka, že by vám na zahrádce hlídal za brankou. Neumí vrčet, neumí aportovat, ježiš, to je hrozný zvíře. Tak what the fuck? To je fakt bomba, hej. Tak vážně už tady je nějaký fréra. Mustangs are one of the strongest and fiercest breeds in the whole world. You're really so lucky, Liam. It's so great living here. Yeah, it's been hard work repopulating this nature reserve. But we're very proud of what we've achieved. It's really a pity that I have to leave here so soon. With the horse competitions and my role as a spokesperson, I don't think I'll be able to come back here for a while yet. Yeah, I understand. Stejně to říká jenom, aby se jí dostal do kohoty. Right, I'm going back. Coming? I think I'll stay here for a bit longer. That's fine. Just call me up on the walkie-talkie if you need me for anything, okay? Haki-daki. Přitom. Když jste se zaposlouchali pozorně, tak říkal holky, to chtějí taky. Aha. Začíná se připozívat. Měl bych se vrátit domů. Mi dal naštěstí mapu. Rezervace. Nalezená mapa. Mapu si zobrazí téma. Musím najít Altai.
Měl by být někde u vody. Teď máme šipku. To je ale mapa. Já pím, pokud no, jasně. Jo, máme dost času. To je nádhera, ty vodopády, no ježiš, to je trapas. Ej, co to je, tě? Teď zmáčknu, co to dala, tak mi to skáče, jak kdyby to mělo laky. A neumí ani skákat. Tam je nějaká indiánka, ty vole. Za indiánkou. Počkat. Hej. Jo, našel jsem něco, nějakou mrdu. O, tak to byl kůň. Sledovat. Ičkem. Slyšíš mě, Lily? Aha, počkat, tohle je Lily. Ano, Lem. Co se děje? Oscar se zranil, sledoval jsem ho až na plošinu. Oscar! Jedno z hříba v rezervaci, přijď a pomoz mi se k němu dostat. Samotnému se mi to nepodaří. Ne tam budu! Musím najít Altaň. By být někde u vody, ty vole, ještě jednou to řekni. Tak ale jdi. Alt. Samozřejmě nebudu ani jenom koukat. Hop. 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 Dobrý, on skáče sám. Tak tohle nám ušetří spoustu hop. Času. Hop! Hop! No jo, šikulka. Dělej, hop! To ta kamera je fakt hrozná. Hop! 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 Řekni hop! Hop! Jedno. Hey, sexy lady, hop, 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 hop. Horsey style. I don't know how he did that to himself. Let's take him back to the ranch, Lily. My mother will take care of him. Okay, I'm going to approach him. Or at least I'll try. Žubes nevěděj. Proti koni se musíte rozebehnout a furt se mu kouká do očí a strašně moc řvá. Také se krotí zvířata. A ještě když máte nějakou tyč v ruce. Nebo paralyzer, to je nejlepší. Bojí se, co? Vím, jak se to dělá. Don't be afraid. I just want to be your friend, that's all. Ty jsi blbá, ty vole. I'm not a threat. Teď nehybeš pusu, tak co mluvíš? So it looks like we're friends after all. I'll give it a signal. Signal! Hej, buď tady myší. Jo, počkat. A už. All this affection is really touching. To je hrozný. A teďka mu dá takhle sekanec za krk. I'm sure you'd love to be petted. To víš, jo. To já mám tady strašně málo místa na tom ještě. Teď s tím dělat takovýhle podfuky. No ne, ne, ježiš, no to je dojemný. Fakt, že jo, no strašně moc. Já to ovládání úplně... úplně na pěst. What the fuck? What the fuck? Později! Tak za 25 let. Ty vole, ten zestárnul ten Liam. Jo, počkat, to je Grant, aha. Ahoj. Ahoj, Lily. Liam mi zrovna říkal o tvých skvělých výkonech. Dostat se k divokému hříběti tak snadno, to je tady něco. Co to děláš, Granta?
Obcházel jsem rezervaci, abych se ujistil, že koně jsou v pořádku. Od té doby, co jsem závodění pověsil na hřebík, mám spoustu volného času. A tak mě Sarah požádala, jestli bych jí tu nepomohl. Jo, a s tím hříbětem se odvedla skvělou práci. Vůbec nechápu, jak se mi to podařilo. Máš dar, Lily. Opravdový. Dar. Ale měla by se sejít se Sarah a s Liamem. Na tebe čekají. Je to vážně dobrá veterinářka, v léčení hříba se vyzná. Čeká na tebe u výběhu. Pojdu ji najít. Počkej, Lily. Vezmi si ještě tyhle poznámky. Najdeš tam spoustu informací o mustancích v rezervaci. Udělal jsem ti kopii, takže do nich můžeš kdykoliv nahlédnout. A teď upaluj. Musím se najít pak. Sarah už na tebe čeká u výběhu. Vezmi to bránou studny. Sejdi ten svah. Tam budou stát Sarah s Liamem. Před výběhem. Budou za nimi koně. Hey, you don't fucking say. Ej, číst. Ovoce, rostliny. Vyštruj koně. Na samý dobroty tady. Fakt užitečný věci, které se mi vždycky budou hodit. Mě neutečeš. A sakra, už byla v pasti. Pojď sem. Ach jo, tyjo. Kolik stočí málo takové radosti. Doufám, že jsem měl i pěšky. Tu jsou oni. Počkat, překontrolujeme si fakta. Má to být kluk a holka. Yes. Zajímá má i být koně. Kam to čumíš, ty krávu? Jo, to platí. Máš spolu něco? Ne, tak jo. Jdeme na to. Oni oba dva chtějí totiž mě, víte? Oh. Tím, jak jsi dovedla Oscara zpátky na ranč, jsi odvedla skvělou práci, Lily. Ve výběhu se o něj už postaráme. Tam máme všechny koně. Zvládnete to! Jo, zvládne to! Neboj se, Lily. Není to nic vážného. I když si jim občas musíme pomoct, koně se většinou vylečí sami. Vylečí se sami? Ano, koně v divočině si sami obstarají rostliny a potravu, o které vědí, že je pro ně dobrá. Spoléhají se také na své neobyčejné léčivé schopnosti. A s fyzickými zraněními, jako má Oscar, je to složitější. Když je řeč o Oscarovi, potřebují tvou pomoc. Vyrábíme mast na jeho kopyto, ale chybí mi jedna přísada. Mohla bys mi rostlinu donést? Roste v lese? Tak to si s tebou mám počít. What the fuck? Proč stojíme? Jo, aha, enter musím dát. What the damn hell? Rezervace je obrovská, měla bych vzít. Koně, jinak to bude trvat hodiny a hodiny. Ježiši. To já samou prostě, já za to nemůžu. Ta je taková bytová prostě. Že mi to zoomuje na její prdel. Ej. Dečka pod sedlo. Sedadlo. Uzdečka. Vypadáš hrozně teplo, no, takhle ti to nechám. Tak jo. Počkat, ty vole, jak si mám vzít koně? Kuň! Kde mám koně? No tak v týhle mapě se taky vyznám, ty jo. Potřebuji koně. Halo, koni! Ej! Koni! Ej,
Potřebuju koně. Kde? Kde je můj kůň? Ej, oh, let's go. Tady mu dávám akorát uzdičku. Ani ono. Granta. Lej, teď už víš, že máš dar, který ti dovoluje přiblížit se ke zvířatům. I když to bylo jenom hříbě. Hey, hříbě! Ano, dostat se ke hříběti je mnohem snazší, než třeba k hřebci nebo ke klistině. Ale Sara na tebe čeká u výběhu a to už vám novíme, ale já potřebuju svýho koně. Jak se mám asi vzít? Ej, můj kůň. Ej, můj kůň. Asi ne. Ježiš, já potřebuji vyjet, ale už. No tam je hovendy. To můj kůň vypadá jak indiánka, kde je? Tady nic. Tady nic. A počkat, tady mám odevřený... Oh my fucking god. Přítel, A já nevím, potřebuji jet, víte. No, tak to je fakt bomba. Ježiš, to, co to děláš na tom koni? Ale tak jdu tě do pedálu, plný plyn, pusto tam. No. Yeah, hop. Tak je správně. Tak je to správně. Ej, no ty vole. Hop. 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 No. Dobrá. Jú, hele, pojedeme na trojku, to je moje oblíbené číslo. Jo, fakt že jo, ale. Trojka je 16, ty jo. Tak what the fuck is going on? Hey. Ta rostlina už bude blízko. Tak to musíš jako vidět. Pokud chcete sebrat, musíte nejdříve slez koně a dělá se to altem. Já to prdím, já tam dojedu takhle. A to byly ne, určitě tady. Jak bych to neřekl. Slez ty mrcholína. Hey lady. Tamhle je ta rostlina. A já už jí dávno. Já se ani dokážu i zatýskat, no, to je jak v Assassin. Jo, bylo to myslím v Assassin. Tam taky se dalo písknout a koně mám takový dojem. Vervejce Brotherhoodu. Tak mělo bejt. Hop. Ale já jsem Lily a jsem strašná kráva. Hop. A tak jeď, ty vole. Jak je to tady začíná? Hop. Come on, hop. No to bylo krásný. Jo, tak to bude. Díky Lily, Oscar je poslední hříbě v rezervaci. Musíme se o něj pečlivě starat. Jak to? Proč to nejsou další hříbata? No, od té doby. Co jsem do rezervace znovu nasadili mustangy, zaznamenali jsme pouze 3 nesledované porody. A Oscar je ten třetí. Tvrdě jsme dřeli, abychom tu obnovili populaci mustangů. Dohlížíme na ně a staráme se o ně. Ale klisny, které jsem s
jsme sem přivedli. Očividně nechtějí zabřeznout. Aha. A není to třeba jenom otázka času? To mě napadlo jako první. Prohlédl. Problém je ale v tom, že na rozmnožování je ideální doba. Žádná z klisen však není připravená. Zabřednout jsou schopné akorát klisny, které jsme měli na ranči už předtím. A to nejsou mustangové. O mustangy by nám mohla pomoct Lily. Bez problému se dostala k Oscarovi. Brzy budou závody a chtěla jsem trénovat doma. Ale můžu to zůstat. Ráda bych vám pomohla přijít na to, proč klisny přestali radit. To je skvělý nápad, Lily. Na druhou stranu, klisny na ranči jsou plodné a my potřebujeme pomoc s jejich chovem. Jenom musíš jít do stájí. Dobře, strašně ráda se postarám o ty klisny. Hej. Musíš zastavit ve stájí, aby... Jeď už tam šlapu, hej. Po frnzí, pojď. No, tak tohle to je fakt popat. Jo, tak tudy se leze do stájí. Už mi to celkem jasný. Vítej ve stájí v chopné oblasti, můžete zde spařit klisny a řepce odchovat tak jedinečné. Koně. Spařit. Abyste spařili dva koně, vyberte si ve stájí hřebce a klisnu. Srd hříběte bude lišit v závislosti na tom, které dva koně si zvolíte. Když zahajujete porod nového hříběte, můžete si zobrazit dospělé koně, který bude vytvořen spojením těchto dvou koní, které si vyberete. Nezapomínejte, že máte jenom jeden výběh pro hříbata. Pokud bude chtít do výběhu dát nové hříbě, musíte počkat, až to původní dospěje a výběh opustí. Abyste mohli zahájit chovný cyklus, musí být volné místo ve výběhu. Máme na ranči 3. Já si teda zvolím hřebce. Třeba tohodle, toho zamkenýho, toho fakt ty. Tak jako proč mi dáváte na výběr, když si stejně nemůžu vybrat. Já tady můžu. Počkat. Nedostupné klesne. Takhle vypadá krutě, no. Zahájit chovníci. Jo? Ne. Takhle to vypadá dobře. Zahájit chovní cyklus. Opravdu chcete pokračovat v porodu? Co myslíš? Teď se můžeš podívat, jak bude vaše kobyla vypadat v dospělosti. Můžete jí přizpůsobit výběr srsti, barvy oči a tak dále. Ní můžete vybrat srst. Takhle je dobré. Dále si zvolíte detaily této srsti. No nekecej. Mimozemšťan. Fajn, potvrdit koně. Ejo, sorry. Jaké chcete dát jméno kobylce? Bude se jmenovat... Tyjo. To nevíde. Já nevím, tyjo, jak pojmenovat koněm, prostě to je prostě nejhorší věc, co může být. Budeš se jmenovat. Tak. Ultra Satan. Jo, Ultra Satan je nejlepší zvíře na světě. Odvedla si skvělou práci, Lily, díky. Žádný problém, a teď zavolám šéfovi z dětského federace. Panu Albedo, musím ho říct, že to ještě chvíli poboru.
Žádný problém, ale dohledně na svou novou kamarádku. Ale rychle aby rychle rostla. Pak si spolu užijete spoustu legrace. Jo, to si užijeme, ale až zase někdy jindy. Takže tohle je z mé strany vše, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. To je z mé strany vše a zase někdy. Čiii!